Krásný večer, milí posluchači, milí přátelé, milí fanoušci. Tak pro vás zahrajeme v této těžší době koncert z Divočelí koně. Užijte si verše našich skvělých českých básníků. Krásný poslech. Ani tohle nic, dostracena, ztracena, snem zmatená, nic víc. Nic ze mě neuvidíš a po mně ani tohle nic. Dostracena, ztracena, snem zmatená, nic víc. Obrazy plynuly do barev
jako krev, vlastně jako jiný obraz krve. A pustím je v téhleté pustině, odvážu psy a pustím je v téhleté pustině, odvážu psy a pustím je za stínem vlastní duše, za stínem vlastní duše, za stínem vlastní duše, za stínem vlastní duše. Obrazy plynuly do barev jako krev, vlastně jako jiný obraz krve. Obrazy plynuly do barev jako krev, vlastně jako jiný obraz krve. Za stínem vlastní duše, za stínem vlastní duše, za stínem vlastní duše, za stínem. Neplavil jsem se po mořích a přece sedím v lodi. Nade mnou nebe, ve mně hřích, dva věrní lodi vodí. Neplavil jsem se po mořích a přece sedím v lodi, nade mnou nebe, ve mně hřích, dva věrní lodi vodí. Na místo stěžně vztyčen kříž, tak pořád doufám, že mě něžně nad vodou podržíš. Na místo stěžně vztyčen kříž, tak pořád nad vodou podržíš.
Na podzim šla po černou hlínu, chodí tu bílá dáma. Věští mi z ruky dlouhou zimu, ve které budu sama. Věští mi z ruky dlouhou zimu, ve které budu sama. Divoké husy potáhnou kolem mé těžké hlavy. Nad věčnou stepí vypráhlou jsem jen krátkou dlobou trávy. Nad věčnou stepí vypráhlou jsem jen krátkou dlobou trávy. Letem posedlých napršel do prastaré rány. Okolo víček naběhlých chodí si ráno černé vrány. Okolo víček naběhlých chodí si ráno černé vrány. Teplou strání už na nás.
neřeknu kam posledním vlakem, ujedem spolu, koupím ti lístek. A neřeknu kam. Posledním vlakem ujedem spolu, koupím ti lístek. Neřeknu kam, posledním vlakem ujedem spolu, koupím ti lístek. A neřeknu kam. Vlastně už opadalo, bylo toho hodně, nebo bylo toho málo. Něco se stalo, vždyť stále se něco děje. Vytáhni úžas a žasni. Těch obrazů, těch proměn, co se kolem točí, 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 těch obrazů. Thank you.
Se mnou je všechno jako na vodě a vím, že nakonec ke své jistotě po mé vodě jsou to tvoje sochy, tvoje žena, a já jsem ta řeka lehká jako pěna. Jsou to tvoje sochy, tvoje žena, a já jsem ta řeka lehká jako pěna. Nikdo nevydrží dlouho na řece. Tvůj přístav tě čeká. Vzpamatuj se přece po mé vodě. Dopluješ. Jsou to tvoje sochy, tvoje žena, a já jsem ta řeka lehká jako pěna. Jsou to tvoje sochy, tvoje ženy, a já jsem ta řeka lehká jako pěna. Thank you.
někde na šňůrce paměti mám ještě tvůj hlas. A když zacinkne korálek vteřiny o strunu vědomí, uslyším se chvít hudbou. Naroubované, vklíněné do sebe naroubované, útržky času, jako léta strun, která zachycují čas. Struny přece zaznamenávají čas, zaznamenávají to celé v letokruzích. Tak, jak žije člověk. Člověk ve svém hledání. Ano i ne. Tuhým
vidět. Z látky hustě srostlé, do níže oblečen živá řeč. Tělo pod zemí, přikryté kamenem, posluší, hledá nocí i dnem. Hledá toho jenž slovo, hledá toho jenž slovo. Šedé nebe.
na zeleném proudu z tebe šedé. Česané, šedé, nebe, šedé, mrak v tváři planou, vlčí máky. Šedé mraky, šedé nebe, z modré noci prosvítají. Šedé mraky, v tváři planou vlčí máky. Šedé vyčesané, šedé, nebe, šedé, mrak v tváři planou, vlčí máky, šedé, mrak, šedé, nebe, skladby lebek, vyčesané. Děkujeme a teď vám zahrajeme poslední píseň z Divočelí koně. Byli jsme tady s vámi Markéta Pták, David Kabzan, Monika Načeva. O projekci se postarali Guru Film s Duo. Děkujeme a zvuk Ama Golden, jako vždy. A děkujeme samozřejmě Akropoli, že nás takhle přizvala na tento streamový festival. Mějte se všichni krásně. Vzepnout se dál chtěl a díval se, viděl, jak kolem si hráli děti, stavěli vzdušné zámky na pískovišti a hladí. Divočejší čas než napsaní dopisů. Píšeš nepatrná drobná vyznání, nebo jsou to snad halucinace? Yeah.
a uviděl. A kolem si hráli děti na pískovišti. Stavěli vzdušné zámky. A hladíš, cítím to, chybíš, líbám, slyším. A hladíš, cítím to, chybíš, líbám, slyším. Hladíš, cítím to, chybíš, líbám, slyším. Sledujete Vyhráváme, koncertní sérii z Paláce Akropolis. Já jsem Vojtěch Tkáč z Rádia 1 a teďka tady mám vzácné hosty. Je tady Monika Načeva, Markéta Pták, Lada a Perla. A jsem rád, že vás je tady tolik u šachového stolečku. Hlavně jsem taky rád, že ten přenos nedopadl tak jako videoklip technický. Já jste tady v celku, tady všichni. A díky za skvělý koncert. Musím říct, že je zvláštní netleskat a nedělat ty ovace jako tradičně. Zvykli jste si na to teďka během všech těch možných třeba streamů a podobných vystoupení? No, já jsem právě chtěla říct teďka, že jsem si docela už zvykla. Mm-hmm. Samozřejmě, že ten divák je důležitý, protože nejde tolik o tleskání, ale spíš o tu přítomnost, o tu energii, mm-hmm. že jsme propojení všichni. Ale samozřejmě tak jako jsou to naše písničky a my je máme rádi, takže my je v první řadě hrajeme hlavně pro sebe. Mm-hmm. A pak, když se někomu líbí dál, tak jsme jenom šťastní. Já vlastně baví mě to, že Zdivočelí koně dostali po tom koncertu pro mě osobně ještě další rozměr díky intenzitě, díky gradaci a díky tomu, jak vlastně zní tahle ta nahrávka, tenhle projekt naživo. Každopádně Zdivočelí koně jsou také básníci Jirous, Hrábe, Zajíček a tak dále. Dokážete učit nějaký konkrétní spojovací rys nebo kouzlo, čím vás třeba okouzlili, když opomeneme tu vazbu na Samizdat Underground? Tak já už teda znovu řeknu já, protože jsem ty básně vybrala já, jak je mým zvykem tedy, protože mám ráda básně. A tak já vybírám intuitivně, nějak mi to jakoby řeklo, že se chci prostě dostat do nějakých těch 60. 80. let. Mm-hmm. Začalo to Ginsbergem, teda ku podivu. Přes něho jsem se dostala k Hrabě, k Václavu Hrabětovi, jestli to dobře skloním snad, jo? K Vladimíře Čerepkový a potom jsem pokračovala dál, jako až jsem skončila u Pavla Zajíčka, který pořád ještě žije, je tady pořád s námi. Ahoj, Pavle. A tak vlastně, jako mně tak přišlo to, že si jsou něčím jakoby podobný tyto lidé, tou svojí divokostí a takovou svobodou naprostou. Hmm. Zdivočelí. A jak vlastně tady vznikla kapela nebo sestava tohle projektu?
Tak Monika s Davidem už se znají dlouho, už spolu spolupracují hodně let a my jsme se s Monikou seznámili v divadle Minor, kde jsme spolu hráli v pohádkách pro děti a já jsem Moniku pozvala na koncert naší kapely Love, kterou máme s mým mužem, ale se jí líbilo, jak do toho řežu, do těch bicích a tak jsme si to vyzkoušeli, jestli to bude fungovat a ono to zafungovalo. Tak jsem moc ráda a doufám, že teď máme v hlavě, že spolu možná budeme ještě pokračovat dál, určitě. Musím říct, že ten zvuk bicí byl fakt skvělý, trochu mi to připomnělo třeba Blood Red Shoes nebo takovýhle podobný kytarovky, fakt to mělo skvělou energii. Mě by zajímalo, jestli vás obecně děsí nějaká myšlenka, nebo spíš se vám příčí myšlenka zacyklení, nebo třeba hudební rutiny, protože přece jenom si známá tím, že pořád vykračuješ z nějakých zajetých mantinelů a překračuješ ty žánry. Tak právě já se toho nebojím, protože žádnou rutinu jsem ještě nezažila. Proto mě to právě baví, jako potkávat různý spolupracovníky a i s těma, kterýma pracuji díl, jako třeba Michal Pavlíček, tak vlastně i když hrajeme písně staré přes 20 let, tak je po každý hrajeme jakoby pocitově nově, protože jak to jsou ty dobrý slova, tak se to dá zpívat furt a furt se v tom nachází něco novýho a novýho. Určitě. A kdybychom měli jít ke konkrétním žánrům, já bych řekl, že teďka se částečně vlastně navracíš i k prvkům trip-hopu. Baví tě třeba současná tripová produkce nebo současný rap, který jako válcuje digitální poslechové platformy a hit parády? No tak trip mě vždycky bavil. No, ne, já vůbec vlastně to nemám na ty směry nějak určený, mě to vůbec nezajímá. Já to beru jako, že to je, sorry, jako moje umění, to, co vytvářím a dělám to jakoby, hlavně jakoby zkoumám pro sebe, co je všechno možný a jsem takový zkoumatel a ráda poznávám nový lidi. Jako teď jsem si objevila tu Markétu, za kterou jsem moc ráda, protože Davida znám už opravdu dlouho. On už mě udělal píseň Nebe rudý na desku Nebe rudý v roce 96. Jupí, to je dlouhá doba. No, takže já, jako mě ty směry nezajímají v podstatě, ale jako baví mě současná muzika, teď nevím ty jména všechny, jako spoustu mladých lidí mě baví, co poslouchám. Já mám děti 18 a 21 let, takže jsem obklopená tou novou muzikou, protože oba dva poslouchají tu muziku hodně, takže jsem pořád jakoby v tom dění. Mm-hmm. Nevím, jestli Markéta chce něco. Určitě. Já to mám taky ráda. Když jsme u toho objevování a zkoumání, zajímáte se o to absolutní podhoubí současné alternativní hudby, myslím tím vyloženě český mladý kapele, který mají venku jedno EPčko a povisí ho na Bandcamp a vlastně ani tolik nezáleží, jestli si toho někdo všimne nebo ne. Baví vás zkoumat tyhle ty? No mně to přijde jako právě super. Bandcamp se mi moc líbí a taky jsem se tam hned přiřadila, ale jako mám to moc vlastně ráda, že vlastně to dělají vlastně jenom pro to umění samotný, no to je super. A někdo to třeba náhodou objeví, to je úplně geniální. Já se to taky snažím v rámci mých časových možností nějak sledovat a třeba i díky našemu zvukaři Amákovi u něj nahrávají, že je strašně moc takovýchhle dobrých kapel z Čech, nejen z Čech teda, takže to nějak jako sledujeme docela, co se děje a Androš asi se nám bude líbit vždycky. Myslíte si, že současný, dejme tomu písničkáři třeba pořád staví na tom textu, tak třeba jako dejme tomu v 90. letech, nebo trošku ten text samotný, tenhle ten prvek šel jako stranou spíš za tu produkci, protože třeba pro rap současný to může být docela jako charakteristický úkrok. Já vůbec nejsem schopná v tomhle hodnotit, opravdu. Já myslím, že každý se snaží to dělat jak nejlíp umí a jaký má možnosti a jaký cítění a tak a opravdu, umění je každýho věc. Myslím, že by to měla být hodně intimní věc. Jako, je pravda, že se mně moc nelíbí takový nějaký vyumělkovaný mainstream, nějaký jakoby, i když zase jako byly takový hity, které byly tak vykonstruovaný jako dobře. Určitě.
Ale spíš jako dávno, dávno. Teď se nespomenu na žádnej zrovna ze současné doby. Mám taky radši ten Androš. Nebo Androš, já nevím, jestli se tomu tak dá říct. Jasně, to prostě je dobrá ne otázka. Mainstream. Jo, existuje vlastně tato bariéra mezi alternativou a mainstreamem v době, kdy lidi poslouchají hudbu na Spotify? Jo, to já neposlouchám. No, prostě. Tak možná otázka na závěr, bude další nahrávka z Divočilých koní? Já to mám říct, určitě bude, super. Hrozně se těším, akorát my chceme ještě moc zažít vlastně s touhle deskou, jakoby nějaký turné a spoustu koncertů, protože já jsem zvyklá, že mě pořadatelé zvou na taková různá zajímavá místa, jako pro míň lidí, ale takový hodně zajímavý a že prožijeme ještě spolu s projekcí Guru Film Duo, jako spoustu krásných koncertů, protože jsme zrovna dneska s nima začali spolupracovat, že natočíme skvělej film, teda klip, no film, já říkám film, klip beru jako film, klip přes léto a na tyhle věci se všechny těším a bude určitě nějaký pokračování z Divočilých koní, ano. Tak držím palce, ať to vyjde a těším se na ty koncerty zase s tím aspektem lidského, fyzického publika. Tak děkujeme moc. Děkujeme. Já děkuji taky ještě jednou a sledovali jste Vyhráváme z Paláce Akropolis. Určitě si pustíte tuhle tu sérii zase zítra v 8 hodin a poběžíme až do půlky dubna. Hezký večer. Ahoj!